Čau lidi, dneska zase v Zaparákově, nevčum Týna! Tam je Týna! Tam je Týna! Slenderman! Co se jmenuješ, buzere? Takže dneska budeme dělat challenge na bujon. Jen tak mimochodem, koukněte, co tu je. Byl to minulý challenge, chtěl by pan ale nějaký blbeček, tak mě zapnout kameru. Ano, to jsem byl já, no. Já věděl, že se mi to prostě někdy stane, jo. Dobrý, takže kameru nech běžet a vytáhni bujon. Jo. A já ho mám. Ta Týna furt mluví čumět. Ne, čum Týna! Začne první radím, protože jako vždycky... Ne, já začnu, protože já jsem challenger. Okay. Teda jako to jsme už všichni, jo, to jsme se stali, prostě byli jsme povýšení, když jsme natočili těch pár videí. Jasně, to je bylo jak hovno na písku. Ne, prostě si ulom, každý to. No. Ulom si a nech tam kouseky pro nás. Pojď to vypadá jak hovno. Ne, Pepíček tam nenasral. No dobrý, to ti stačí. Fajn, Pak jdu já. takže bujon a jim to popraví úplně, možná se někdy měl v polivce, ale nevím. Takže No ale v polívce je to s vodou, takže ti to tak slaný nepřijde, teď se z toho asi... Teď. Žum. Jaký to je? Je to fakt nepříjemný. To je jako kdybych fakt žral hovno, ještě jsem ho někdy nežral. Já mám málo paměti, jakže to natáčí. Co říkáš? Mám málo paměti, jakže to natáčí. Tak co, jaký to je? Ty vole, fuj. Je to slaný? A dá se to spolknout? Jo, dá. Ještě, že tu máme nerdžák. Ne, čum Týna! Tak to vyplivni, když nemůžeš. Tak už máš tu chuť v puse, takže to vyplivni. Fuj. Takže teď jdu já, jaký to je? To je jako... Co je pocity? To je jako kdybych kadil hovno pusou. Díky. Teď já? No. Jo. Já si vezmu tolik. Takže jdu vzníst to hovno zelený. Lepkavý, mazlavý. Už v puse to... Už Prosím, mluvte česky a spisovně a... to Ne dáme prostě, takže lejno. Dobře, jak jdu na to. A mám to jako kousat? Jo. Já to kousal hned. Chipsy. Tak co? Jaké jsou tvé... Je to asi tu na soli. Ale fakt jako... Pocit jako kdyby jsem žral hovno. Řekni. Já to spolknu a budu lepší než ty. Super. Já zase spoknu něco jiného. Počkej, my řekneme neskoušejte to doma, oni to udělají venku. Tak ok, náš pípalo má Prej spolknem, on to ale vyplivnul. Já jsem to spolknu. Aha. Já jsem prostě jenom kousek. Takže teď jdu já. Tak super. Takže Rychle zapít, rychle. dělej, frajere. Dělej, budeme na tebe spěchat. Já ti ubičuju. Sněz to! Teď čumám, normálně brečím. A ty došereš i ten zbytek hovna, protože pro tebe to bude nějaký lehký. Zbytek hovna. Já jsem to spolkl, opět už to ze mě šlo, už jsem se nám poblil. Tak fajn, no. Rozkousej to. Že to je úplně jak sůl prostě jenom s nějakým hovnem. Tady máme frajera. Jsem lepší než vy všichni dohromady. Proč? Proč? Už jsem to sežral. Ale my bychom tě zbyli, kdybychom chtěli. Takže tady pro toho to nebylo nic. Protože už je Protože to žere vytrénovaný. doma. No jo, Je zvyklý na žrání hoven. ze záchodů. Tak jo. Takže asi všechno zatím. Takže to by bylo všechno. Čau. Ahoj u dalších hoven. Tě péro, zapík.